rozdílných barvách. A vypadá to, že Caparzo tak se rozhodl jít před do paláce, zpátky na Ačko. Zatímco Rado tak je úplně na opačné straně mapy. A jenom schválně se podíváme, jak dlouho bude trvat tahle cesta. Dobře, nepodíváme, protože si nepamatuju, jakým tlačítkem se to dělá, ale na to rychle zapomeneme, protože nás čeká souboj 1 versus 1. Bomba bude položena pro Caparza, 3 fragy na jeho kontě. A Rado teď bude muset vyhrát tohle kolo pro Esubu. Jediné, co mě mrzí, že Caparzo nemá Vipo, protože pokud se nepletu, tak Esuba tam právě trošku mezi sebou Caparzo, o to Vipo bojovali. Caparzo se toho absolutně nebojí. A podívejte se, co ho dělá. On si položil bombu směrem na short a běží až přes T-spawn, přes úplně celou mapu Radovi dozad a teď bude záležet na tom, jestli to Rado uslyší a vypadá to, že ne. A Caparzo, mastermind, jenom čeká, až bude mít zamířeno, nebo spíš čeká, až bude Rado defuzovat a podívejte se, jak si s ním Caparzo hraje a Caparzo zabíjí Rada a další 4 fragy v tomhle kole a vyhrává tohle kolo pro Gunrunners. A když se podíváme na skóre, Caparzo 9-0-3, co k tomu dodat? Tak.